Energie s námi, přátelé. Takže jsme zase o kousíček pokročili a udělali jsme druhý okno. Necháváme tedy sedm palubek mezeru, a pak ta jedna palubka nám podrží ten polikarbonát, a zase sedm palubek, a zase nám palubka podrží ten polikarbonát ten tubus, co tam vzniká, je vlastně úžasná věc. Je to vlastně, jestli znáte starý paletový okna, kdy bylo sklo, odevřeli jste křídlo, pak tam bylo 15-20 cm dutýho a pak znovu jste odevřeli další křídlo, měli to vaše babičky dědové, nebo to máte někde na chalupě, tak prosím vás, tyhle ty okna nevyhazujte, nevyměňujte, nedělejte novou zelenou úsporám, protože si pak koupíte osmikomorový, Vokna okna plastový s kovem. A pak vás vám do toho dají mikroventilaci, protože byste si jinak zase zapařili, zapotili, zaplisnivěli rohy, baráků, takže je to furt dokola. Ale když budete mít tyhle úžasné okna, tak jediný, co si tam nechte vyměnit, dejte si tam, ne, možná by vám to v truhář měl víc profrezovat, aby se tam nevyšlo jedno sklo, ale aby vám tam zasklili dvojsklo. Takže to je jako nejlepší okno na světě. Co je vyzkoušený, je prostě špaletový okno, nebo špaletová celá sestava vokén, kdy každý to křídlo má dvojsklo. Stačí dvojsklo, mezi nimi může být 4 mm, mezi těma sklama. A to je ta nejideálnější věc, nejlépe izolační a tak dále. Je to zase jenom moje pravda. Dostal jsem tu informaci od někud, takže já ji předávám dál. Takže jde jenom o to, abyste si uvědomili, jestli to nahoru pravda být nemůže. Že? Takže vezměte v potaz, že máte doma tyhle staré okna. Já vím, že se to blbě natírá a tak dále, máte s tím starosti. A když do toho dáte dvojsklo, budou ještě ty křídla těžší. Ale udělejte to, nechte pouze v křídlech. Vyměnit v létě dvojskla. Oni vám to tam znovu zatmelí, nebo truhlář vám vyfrezuje větší drážku, aby se tam to líp ponořilo to dvojsklo, Ale to je prosím nejlepší izolační prvek. Jo, takže asi takhle to vypadá. Já jsem vám spíš chtěl ale ještě něco říct k tomu, jak ty palubky vůbec dávat. Pokud budete palubky dávat a se jsou na to i takové háčky, že zaháknete, že vůbec nejsou vidět šrouby. Já když sem peru tu slámu a tlačím to tam ze zádu, tak ty háčky s těma žrebíčkama by mi okamžitě vyjeli, protože tou silou, kterou to tam tlačím, by to úplně nebylo, nebylo asi dobrý. A proto tedy, ono, když dáte šroub, vidíte, že ho dávám jakoby vejš, aby byl k tomu péru, aby vždycky přitáhl to péru. Když to dáte do prostředka, tak ona se jako vypoukne, ta palubka na každé straně je takový zledný, tady se to může odvírat. Takže nejúčinnější je asi tak 2 cm pod tím spojem. Každý to samozřejmě může dělat jinak, jak potřebujete. Ale co jsem vám chtěl říct, vidíte, že já tady nechávám před vyšroubovaný ty šrouby. Vidíte, jak jsou vyšroubované. Jde o to, že vlastně když vezmete palubku, já si tady vezmu kousek palubky, prosím vás, abych vám to ukázal. Já když vezmu kousek palubky a budu ji tam teď chtějí zasunout, tak by tam krásně půjde. Vidíte to? Jak tam krásně jde zasunout? Ale pokud bych to dotáh, tak už ji tam nedostanu. Budu ji tam klepat různě, omlátím to a tak dále. Takže vlastně, já když dám palubku, našroubuju tady šroub zase, a nedotáhnu ho, nechám ho jako tu ten. A teď v tu chvíli vezmu a jsem naučený, že vrátím se o palubku níž a při, došroubuju to. Došroubuju to, aby hlavička byla, byla pryč. Jakoby, aby ne, nedrhla, aby to bylo srovnané. Takže prosím vás, takhle to potom vypadá a vidíte tam někde hlavy šroubů, když se na to koukáte, tak by se dalo říct, že je docela dobrý, že vlastně hlava šroubu je hnedle jako ten suk. Pokud už byste dávali dva šrouby, tak už by to jako bylo markantní, už by to bylo jako viditelnější, že tam ty šrouby jsou, ale v tomhle případě to vypadá, že je to docela slušný a mě to vlastně jako by nevadí. Mně nevadí ani suky, někdo tomu říká vady, ale je to prostě tak, takže je to v pořádku. Ať se vám daří, přátelé, a vězte, že energie, kterou do toho dáváte, se vám vždycky tisíckrát vrátí. Ten pohled na to obložený, to, co jste si dělali sami, nebo Vůbec, co jste vytvořili, je potom nádherný. Takže držte se, ať se vám daří kdykoliv, se napište.